Chystáme se nakrmit mládě. Dneska je mu 15. den, mládě trychy orlího, které se vylíhlo poprvé vlastně v Zoo Praha. Je odchováváno uměle. Rodiče sice inkubovali dobře, ale vlastně je to ze třetí snůšky mládě a nikdy se jim nepodařilo, i když ta snůška byla oplozená, aby se mládě vylíhlo. Jsou to neskušení rodiče, zatím se učí vlastně všechno. Vždycky to mládě, nebo vždycky to vejce bylo nějakým způsobem poškozené, takže mládě se nevylíhlo. Takže páté vejce jsme ze třetí snůšky první jsme dali do líhně a uměle inkubovali. Mládě se vylíhlo, bylo 16 gramů. A od té doby je krmeno teda uměle. Krmíme ho z začátku po 2 hodinách. Se krmilo, dneska vlastně už je větší, už přibralo, máme dneska 86 gramů, takže už se krmí tak po třech a půl hodinách, ale včetně teda krmení ještě třeba do 1 do 2 v noci a pak zase od rána od 6. Trycha orlí je nektarožravý papoušek, takže dospělci dostávají směs která je pro lorie, takzvaný nektar, který dopoledne dostávají průmyslovou směs, jenom s ředěnou s vodou. Odpoledne dostávají mix, který vyrábíme tady sami, už dlouhodobě pro lorie. A v podstatě máme s ním poměrně dobré chovatelské úspěchy a přidáváme do toho ještě kusové ovoce. Takže si nejdřív naškrábeme papáju. Dále do směsi přidáváme banán. V těch prvních dnech se krmil jenom průmyslovým nektarem. Papáju jsme začali přidávat teda v podstatě hned od 2. a 3. dne a banán až od 5. dne. Když si uděláme takovou kašičku papáji a banánu. 1:1. Jedná se o poměrně malé množství, takže se nevyplatí to množství mixovat, ale škrábeme ho. Oni ty vlastně drobné kousky, které vznikají tím škrábáním, je schopná ta trycha pozdřít, ale zejména strávit. Tak přidáme do toho směs, která je jednak z dokrmovací směsi pro papoušky a jednak je to ten lory nektar pro nektarožravé ptáky a papoušky. Jsou v tom přidány enzymy ještě, jsou v tom přidána probiotika. Ten poměr je v podstatě tak 60% toho ovoce čerstvého a 40% teda té směsi. Zředíme to převařenou vodou. Dezinfikujeme si ruce dezinfekčním gelem. Tak, takhle už vypadá mládě trychy, které má 80 gramů. Když se vylíhlo, tak byl ten zobáček růžový zcela, už takhle černá vlastně. Už jsou vidět i pisky. Mládě si samo přijímá potravu, takhle jsou upravené kávové žičky. Chcem zkontrolovat volátko, jestli není už dostatečně naplněné, jestli tam není tenze. Tak. Tak. No. A je to. Mládě vlastně teďka už dokáže v tom 15. dnu přijmout tak kolem 13-15 gramů potravy, takže už je to poměrně velké množství. Když ho opatrně nadzvedne, vidíme, že to volátko už je pěkně naplněné. Tak dáme zase do tepla, do inkubátoru, kde má teďka teplotu aktuálně 35 stupňů.